Tak, tady máme vykopaný základový pasy, protože nás trošku zradilo počasí a bylo to plný bahna, napršelo nám do toho, museli jsme všechno vyndávat, vyčistit, takže jsme si základovou spáru podlili desítkou betonem. Je tam nějakých 10 cm betonu, aby se to stabilizovalo. Ten přední základový pas se bude stejně armovat, takže tam by se betonoval tak jako tak, takže jsme to po domluvě s investorem podlili celý. Rozhodně to tomu prospěje. Tak máme připraveno podbetonáž. Přední základový pas je vyarmovaný, protože jsou nad tím velký otvory ve zdivu. Takže tam dochází k nerovnoměrnému zatížení toho základového pasu. V tom vyarmovaném koši tak je natažený zemnící pás, vývody zemnícího pásu drátem průměr 10 mm. Spoje natřený gumou asfaltem. Prostup na kanalizaci. Vnitřní základový pas je odskočený o 25 cm nahoru. Ten bednící dílec je tam kvůli tomu, aby nevytýkal horní beton, aby se nám netlačil ven. Prostupy na vodu. Ještě, že jsme tu základovou spáru podlili betonem, protože neustále pršelo a jsme v životě neudělali. Tady pod tou výstuží je to všechno zpevněné, vyčistilo se to. Takže základová spára krásně ošetřená, ochráněná a můžeme vylejvat základový pasy. Tady je rovina. Romane, tady centák. Dobrý.
Tak zalejváme základové pasy. Tak máme dokončený základový zdivo. Dnes se zase pršelo, takže to máme celý zatopený. Než se bude v pondělí betonovat, tak se to musí všechno vyčerpat. Tady se ještě prořezávají drážky pro odvětrání radonu, který půjde ve štěrkovém polštáři. Prostupy na kanalizaci. Tak zítra ráno betonujeme bednící dílce. Všude plno vody zase. Takže se to čerpá. My jsme to nalili do 10 cm vody zítra.
Tak, máme zabetonovaný bednicí dílce a montujeme ležatý kanalizace. Tady budeme dodělávat zítra. Je natažená voda. Jedna jde do šachty a druhá jde k nádrži na dešťovou vodu. A je natažený Copoflex pro přívod elektřiny. Vytaženo v místě rozvaděče. Tak máme dokončený rozvody kanalizací. Začneme zasypávat základovou desku zeminou. Potom štěrkem. Připraveno pro napojení do kanalizační šachty. Tady máme vývod vody do vodoměrné šachty, do nádrže. Tak. Tak, základovou desku máme zasypanou zeminou. Natáhli jsme geotextilie, položili odvětrání radonu a budeme štěrkovat. Tak, tady je vidět hlavní svodní potrubí a vývod, který bude vytažený nad střechu. Tak, máme připravenou základovou desku k betonáži.
tady máme málo asi. Jak to vypadá? Hele, Romane, tady trošku. Tady. Já to schrábnu. Juro, tady. Tak dokončujeme betonáž základový desky.